shortu, kde dneska ešte celý deň narážam na toto. Je tolik malých tvůrců, kteří jedou naplno, stříhají den co den, noc co noc, na rozbitých telefonech, na pomalých počítačích a s blbým mikrofonem, ale mají jeden velký sen, že jednou budou velcí youtubers. Ale víš co, ať je to video sebe víc dobrý, tak třeba nemá zhlídnutí. A většinu lidí, většinu malých tvůrců to odradí. Kámo, když narazíš na video malého tvůrce, dej mu aspoň like, nebo pokud můžeš i odběr. Vůbec nemáš tušení, jak moc to pro něj znamená. Tolik malých tvůrců to vzdá. A ne proto, že by nebyli dobří, ale protože nikoho nezajímali. A všem malým tvůrcům... No, to je veru pravda. Pomozme si navzájem dostat se na tisíce odběratelů, protože vy si to zasloužíte. Zasloužíte si tu šanci být velký. Hej! No, vyjadrím sa k tomu. Má pravdu tento typco. Každému by sme mali dať šancu aspoň. Vám sa vám šort páčila. Čau, čau.